Přátelé, jsem tam načapala tygříka, jak tam likviduje plenu. Normálně jsem cupoval plenu, hrál si s plenkou, samozřejmě natáčím, takže doktor tygříček bude dělat, že o ničem neví. A tohle a tamhle to, a já natáčím v době, kdy u nás probíhá přestavba, tak je to všechno takový velký, aby se tady měly kočičky dobře a my vám za to všechno děkujeme, ale doktor Tygříček má své dny a chtěl vám ukázat, jak to tady roztáčí, jo, a to mu jde velice dobře. On je úžasný, krásný, do útulku přišel s ohromnou ránou v oblasti krku a prodělal období, kdy měl vysoké ledvinové hodnoty, potíže s močením, potíže skakání, měl průjmy dlouhodobé a tak dále, všechno možný, nemožný. Až nakonec se dostal téměř ze všech problémů, je to teda starší kocourek a už je očkovaný, kastrovaný, odzoubkovaný, zoubečky vyškubaný a tak dále. No a samozřejmě má hraniční někdy zvýšené ledvinové hodnoty, na to se musí dohlížet a dbát, ale jinak si myslím, že si vede krásný životek a tady je ve skladišti, kde jsem provizorně naskládala věci, protože tady probíhají velké divy po celém útulku a přestavuje se, já nevím, co všechno, chaos tady trošku panuje, ale my si s tím poradíme. Mějte se, naskládanou, ozveme se zase.